Na první pohled tady máme takřka dva identické telefony, přestože každý z nich je určen úplně pro někoho jiného. Jasný, jsou to modely S10 Lite a Note 10 Lite. Já jsem tady tyhle ty telefony nějaký ten pátek recenzoval, takže se na ně dneska společně podíváme. Zároveň se vám pokusím odpovědět na takový ty nejzásadnější otázky, které se k něm vážou. Teda, který z nich je lepší, jestli mají vůbec smysl, jestli se za tu cenu vyplatí a jak si vedli v porovnání s modelem S10e. Většinou, když se řekne slovíčko light, tak si představíme spíš takový ty průměrný modely s podprůměrným až průměrným foťákem a ještě plastovým tělem k tomu. Ovšem, když se koukneme na specifikace těchto dvou telefonů, tak rázem zjistíme, že ty odlehčenosti zrovna moc nepobrali. V obou případech tady máme teda obří Super AMOLED displeje s takovým tím moderním průstřelem pro 32 megapixelovou selfie kamerku. Pak tady narazíme na opravdu dobrý foťáky, za který by se nemusela stydět většina fotomobilů a samozřejmě výkon na rozdávání, no aby toho nebylo málo, tak ještě Note-ovej model má S Pen, který známe z klasických Note 10, Note 9 a tak dále. V tu chvíli si člověk začíná klást takovou tu otázku, sakra, proč je tam teda to slovo light? No a pak je to ještě o něco víc zmatečný, protože v nějakých ohledech jsou tyhle telefony dokonce ještě lepší než právě ty jejich předlohy S10 a Note 10. Kdyby se teda tady tyhle telefony jmenovaly spíš S10 a Note 10 High End, tak udělá výrobce o dost líp, protože přesně právě tohle ty telefony jsou. Ani náhodou to není střední třída, ale ještě to není na takovou tu špičku. Je to prostě něco mezi, s tím, že se to víc přiklání k těm vlajkovým lodím. A právě tato rozpolcenost mezi dvěma třídami prostupuje oběma modely skrz na skrz. Tak si vemte třeba samotný design. Ten, pokud mám být k vám 100% upřímnej, na mě nedejchá takovou tou prémiovostí, na kterou jsem právě od S-kových a Note-ových vlajkových modelů zvyklej. Když jsem si tyhle ty telefony poprvé potěžkal, tak se ten kýžený wow efekt prostě nedostavil. A po stránce zhledu mají teda o dost blíž nový Ačkový řadě. Tady tyhle ty čtyři modely jsou si vlastně natolik podobný, že když je položíte vedle sebe, tak si s nima úplně bez problému můžete zahrát Pexeso, protože do poslední chvíle nebudete vědět, který je který. No a tady tahle ta rozpolcenost, ta je vidět i na samotné konstrukci. Rámeček je kovovej, ale záda ty nejsou ani ze skla, ani z plastu, ale tak nějak z obou materiálů najednou, čili ze sklastu. Tenhle sklast na první pohled jako sklo vypadá a stejně tak chytá všechny šmouhy světa, ale na ohmat působí opravdu spíše jako plast, jen je tedy o něco odolnější a pružnější. Ovšem zvýšenou odolnost typu IP67 nebo 68 ani od jednoho telefonu nečekejte, což mi za tuhletu cenovku, kdy vlastně oba stojí přes 15 000 korun, přijde jako docela přešlap, jako docela nedostatek. Ovšem to slovíčko light mě tak nějak připravilo na to, že tady budou nějaký kompromisy, tohle je jeden z nich, možná ten největší. Teďka jdem už těm vlajkovým parametrům, čili začneme u displeje. To je něco, co mají oba telefony stejný, takže v obou případech velikost 6,7 palců, je to teda Super AMOLED, Full HD plus rozlišení a tomuhle tomu panelu nemám prakticky co vytknout, je to prostě AMOLED se vším všudy. Maximální jas na jedničku, pozorovací úhly jak bismet a samozřejmě krásný si ty barvičky, tak jak jsme zvyklí. Pokud mám porovnávat s Dynamic AMOLEDem u modelu S10e, tak tady asi fakt opravdu žádný rozdíl neuvidíte, kromě té velikosti. Ovšem, i přesto mám určitou výtku k tomu displeji, přestože za to nějak nemůže, protože mám na mysli čtečku otisku prstů, která je do něj integrovaná. Není supersonická, údajně optická a ono se to na té rychlosti a spolehlivosti projevuje. Upřímně je mi jedno, jaká technologie je na to použitá, ale vidím tady určitý nedostatky a rozdíly, když to srovnám třeba s tím, co znám z klasický S10 a s tady tímhletím. Tady je prostě ta čtečka někdy pomalejší, někdy mě třeba nezaregistruje správně, je méně spolehlivá. Pokud to mám zprůměrovat, tak 7 z 10 případů se trefí, ve třech ne. Těch podobností je tady u těch telefonů víc, ale já se teďka zaměřím spíš na rozdíly, protože ty dělají ten který model tím modelem a je to určitě zajímavější. A první výraznější rozdíl, ten se samozřejmě týká foťáku.
Oba modely mají sice tři různý objektivy, ovšem v každém případě na to šel výrobce trošku jinak, jako by snad ty telefony dělali dva různý týmy, protože u S10 Lite najdeme trojitý foťák se 48 megapixelovou primární čočkou, 12 megapixelovým širokouhlým objektivem a 5 megapixelovým makrem. Zatímco u Note 10 Lite tam je to už jednodušší, tam je to prostě 3x12 megapixelů, s tím, že tam není makro, ale je tam ultraširokou úhla a teleobjektiv. Velice zvláštní volba čoček především u té S10ky, dát přednost makru před teleobjektivem je dneska celkem risk. Pokud mám ale mluvit za sebe, tak dokud mám v telefonu svoji oblíbenou širokouhlou čočku, tak jsem pro každou srandu a makro musím nechat, že fotí skvěle. A pokud mám srovnávat tady tyhle dva telefony, tak o dost lépe vychází teda S10 Lite. Není to žádný jednoznačný vítězství, ale čím víc jsem s těma telefonama fotil, tím víc rozdílů jsem pozoroval. Oba foťáky samozřejmě nabídnou dneska již typicky samsungovský barvy, které jsou v základu tak akorát nasycený, aby to lahodilo každému oku. Ovšem ta S10 v mnoha případech lépe doostřuje, méně šumí, což je pak vidět především u fotografií ve zhoršených světelných podmínkách. Celkově mi z nějakého důvodu ten postprocessing líp fungoval na té S10, nevím, jestli ještě pak přijde na ten Note nějaký update, nevím, čím je to zapříčiněný, ale ta S10 jako fototelefon rozhodně fotí líp. To samý se pak dá říct i o samotných videích, protože S10 Lite má navíc jedno ESO v rukávě, a to vylepšenou optickou stabilizaci videí, kterou se podle všeho pochlubí i chystaný S20 modely. Mnoho z vás zajímalo, jak si budou víc tady tyhle ty telefony oproti foťáku v modelu S10e, a musím říct, že model S10 Lite vlastně fotí skoro stejně, tam bych asi nepoznal rozdíl, a opět z podstaty věci je vidět, že Note 10 je tady tyhle ty trojice pak nejslabší. A když už do toho Note kopu, tak si do něj kopnu ještě víc, protože i do výkonu je v porovnání S10 taky slabší. Zatímco S10 Lite má Snapdragon 855, 8 GB RAM, to jsou prostě ty parametry, kterými se ještě před pár měsíci pyšnila jen hrstka těch nejlepších, těch vyvolených, tak na druhé straně máme Note s 6 GB RAM a předloňským Exynosem. Takže jak můžete vidět, o dost konzervativnější kombinace výkonnostní. Je to ten samý procesor, který jsme mohli vidět u S9, čili je 2 roky starý a dneska ho máme u telefonu za 15 000 Kč. To je hodně zvláštní volba. A ty rozdíly ve výkonu se nutně neprojeví při hraní. Oba stroje si bez problémů poradí i s těma nejnáročnějšíma peckama. Ovšem, jakmile přijde na řadu loadování jednotlivých apek, přepínání mezi nimi ještě ve chvíli, kdy na pozadí běží celá řada programů, tak v tu chvíli se projeví, že ten S10 Lite je prostě rychlejší, svižnější, plynulejší, je mu to prostě šlape lépe. Oba telefony pak mají sloty pro paměťovky, a můžeme si tím teda rozšířit interní 128GB úložiště. Za vše pak mluví benchmarkové testy, ve kterých S10 Lite, dalo by se říct, exceloval, zatímco Note 10 Lite má o více než 100 000 bodů méně. Ovšem to samé jako u těch foťáků, nechápejte mě špatně, oba telefony šlapou dobře a může za to samozřejmě z určitého pohledu i desítkový Android, který si velice hezky rozumí s novou verzí nadstavby One UI 2. Tahle ta nadstavba od minulý verze prošla spíše takovýma kosmetickýma změnama a jestli jsou tam nějaký jiný, tak jsem si jich nevšiml. Tapety máme tady stejný jako právě u S10 a Note 10 u těch klasických verzí. Pak tady máme klasický prostě to samsungovský rozhraní, samsungovský balík aplikací, balík apek od Google, však to znáte. Ta nadstavba jako taková se mi líbí, celkem i oceňuju, že se Samsung neustále snaží postupně dávat pryč takový ty duplicitní apky, už toho není tolik jako třeba před 2 rokama, přesto nám tu ale nějaký zůstaly, jako třeba samsungácký prohlížeč a k tomu Google Chrome, úplně zbytečný. A zároveň jsou tady třeba předinstalované apky, které jsem si vůbec nevyžádal, jako Netflix, ten je teďka snad skoro všude. Je pravda, že teda Note v nějakých ohledech zaostává, ovšem on nabídne jednu věc navíc, kterou S10 nebo jakýkoliv S-kový model prostě nikdy mít nebude. Samozřejmě mluvím o stylusu. Máme tady S Pen se vším všudy. Je to věc, která od jakživa patří ke všem Noteům. Nemůže teda chybět ani u tohohle odlehčenýho. A S Pen nabídne všechny známé funkce jako psaní poznámek na vypnutý displej, real-time překládání, vytváření AR obrazu, s čím jsem si neuvěřitelně vyhrál. A pak jsou tady samozřejmě omalovánky, pokud byste se nudili. Co do citlivosti, odezvy a přesnosti stylusu vůči displeji nemám jedinou výtku, ten S Pen funguje prostě tak, jak má.
tak jak jsem zvyklý z klasických noutů. A jediný, co tady chybí, jsou snad jenom takový ty gesta a la kouzelnická hůlka, kdy si můžu třeba na dálku přehodit selfie kameru a tak podobně, ale jinak je tady úplně všechno. A ten S Pen, to je prostě záležitost, která se teďka pomalu, ale jistě vrací. Má se objevit třeba i u novýho Huawei, má se objevit u nový Motorola a je super, že to mám tady u telefonu za nějakých 15 000 korun. Na začátku videa jsem říkal, že tyhle ty telefony jsou v některých ohledech dokonce lepší než ty jejich vlajkový předlohy. Na mysli jsem měl baterii, protože v obou případech tady máme kapacitu 4500 mAh, což je na poměry Samsungu strašně super. Samsung byl vždycky co do kapacit hrozně skoupej, vždycky dával málo, viz právě tenhle ten model S10e, který má pouze 3100, což je prostě hrozně málo, to ti vystačí na jeden den a jsi rád. Ale 4500 mAh to mi vystačilo na dva dny i při trošku vyšší zátěži, na jeden celý den při opravdu obrovský zátěži, kdybych celý den fototestil, pak bych ještě pařil v tramvaji, tak to fakt na ten celý den vydrží, večer by tam ještě stejně nějaký procenta byly. A pokud jsem jenom messengeroval a instagramoval takový ty základy, tak se dostaneme i na 3 dny. Ale i tady se objevuje trošku nepochopitelná odlišnost. S10 Lite totiž podporuje 45W fast charging, zatímco Note 10 Lite v uvozovkách pouze 25. Bezdrátový nabíjení tady chybí, to je další kompromis, který splňuje právě ty parametry slovíčka Lite, ale myslím si, že s tímhletím kompromisem se dá celkem v pohodě žít. Tak, teďka jsem vás nakrmil informacemi o jednotlivých modelech, teďka vám řeknu, pro koho je který. Jak můžete vidět, tak oni se liší právě těma určitýma specifikacema a kvůli tomu jsem došel i k určitému závěru, že prostě ten S10 Lite je takovej telefon spíš, řekl bych, pro mladý, pro takovou tu mladší generaci, protože foťák je nabušený, máme tam zároveň hodně výkonu na ty dobrý hry. Ten telefon prostě tak působí celkově jako lifestyleově, dalo by se říct. Na druhé straně je ten Note 10 Lite, který je ve všech ohledech, to jsem snad i to slovíčko použil v téhle recenzi, je takovej konzervativnější, můžeme to vidět i u toho foťáku, můžeme to vidět u výkonu, zároveň je tady ten S Pen, aby jsem právě si stihl třeba při nějakých poradách dělat poznámky a prostě jako takovej tenhle telefon je mířený na ty starší. To je můj názor, ty telefony na mě takhle tak působí. Samozřejmě je to jenom na vás, který telefon si vyberete, ať už jste jakákoliv generace. Já jsem se snažil spíš jenom pochopit, proč tady máme rovnou dva lightkový modely, ale pochopil jsem to nějak tak, že Samsung se prostě snaží vytvořit jakýsi most mezi tou střední třídou a těma vlajkovýma loděma. Podle mě určitě budou lidi, kteří budou pokukovat po těch áčkových modelech, ale pak si všimnou, že si můžou připlatit třeba 3000 a můžou mít Note se stylusem, nebo si připlatit za S10 se super stabilizací videa. Musím říct, že ty telefony stojí za to, není to vyloženě takovej ten výstřel do prázdna, jak jsem si zpočátku myslel, svoje opodstatnění mají. Pokud bych si měl vybrat já, tak rozhodně šáhnu po té S10, přestože je o něco dražší. To je vlastně snad vůbec poprvé, co je S-kovej telefon dražší než ten Note-ovej, ale mě ta S10 přišla zábavnější, navzdory tomu, že u toho Note je ten S Pen, na který já nedám dopustit. To je asi ode mě všechno, doufám, že jsem vám nějak pomohl s výběrem, že jsem vás nějak usměrnil. Napište mi do komentářů, co si o těchto telefonech myslíte a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Tak se mějte, čus.